Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je, jak už jistě víte, je úterý, vojenský analytik, pan Martin Koller. Pane Kollere, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer, jako vždy. Teď v poslední době jsme tady zaznamenali něco, co jsem ani nepředpokládal, že by se tady stalo, a to je fyzické postrkování, možná to nebyla rvačka, ale postrkování ve sněmovně. Bylo to způsobené tím, jak jistě víte, že vypnul pan předsedající Hans z ČSSD, panu Volnému nezařazenému poslanci, vypnul mikrofon, když chtěl začít mluvit o tom, že se Hanzelovi říká v Karvině desítka. To znamená, že si bude desátý díl, to znamená 10%. A následná vznikla strkanice. Dneska jsem četl, že to řešil mandátní imunitní výbor, zase se to nevyřešilo a tak dále. Jak se na to díváte vy? Na tyhle tu šaškárnu. S určitou dávkou pobavení a zároveň zadosti učiní, protože to přesně ukazuje úroveň českých politiků. Já bych připomněl to, co mě kdysi řekli pracovnice v českých televizích v množném čísle, že většina našich poslanců a senátorů jsou křupani, kteří nemají vůbec žádnou úroveň, tak tady jsme to viděli v praxi. To je první věc. Sáhli jsme úrovně, jakou vidíme na Ukrajině, že se perou v ukrajinském parlamentu. No, to jsme to dotáhli opravdu daleko. Za druhé, co se týče vypínání mikrofonu, já si myslím, že mikrofon není soukromý majetek pana Hanzela a nemá právo omezovat kohokoliv v jeho projevu, jenom protože se to jemu nelíbí. Je to ukázka, já bych to označil za socanskou aroganci a zároveň za strach z pravdy, jako to není jenom nějaká desítka. Já si vzpomínám na to, že když jsem byl v ČSSD těch několik let, tak se tam Sobotkovi říkalo taška. A určitě ne proto, že by pomáhal babičkám nosit nákup. Taky tam jeden soudruh z ČSSD měl podobnou přezdívku Kufřík. Takže já bych řekl, že ČSSD je aktuálně nejprohnilejší strana, ostudně zasažená korupcí, naprosto neschopným a všeho schopným vedením, které posluhuje cizákům, a to, co vidíme tady, tak to je jenom ukázka toho, že se víceméně snaží někteří politici si nahrabat tolik, aby se zachránili v době, kdy budou bez zaměstnání. Zaslouženě, a doufám, že ČSSD se nedostane do parlamentu, protože si to nezaslouží jejich vedení. Je mi líto slušných lidí v sociální demokracii, ale s lidmi, jako je Petříček, Hamáček, Poche, Dienstbier, Špidla, já nevím, na koho bych si ještě v té rychlosti vzpomněl, to nejsou lidé, kteří by si zasloužili hlasy slušných občanů. Já jenom připomenu, že mně se to taky nelíbilo, já teda nemám rád zrádce a nemám rád lidi, kteří, jako pan Volný, kteří se zpronevěří a chtějí potom dělat věci, které s nimi nesouhlasím. Nicméně se taky domnívám, že každý poslanec by měl mít právo hovořit, i když to není k té věci, aby mu to nebylo vypínané. Předtím, když předsedal, ten den samý předsedal Tomio Okamura, tak pan Volný tam taky mluvil mimo mísu 28 minut, jak nám spočítala jedna naše posluchačka, včera mi to říkala, tak a nevypnul mu to, protože on to nemá rád, to vypínání, říká, že to je nedemokratické. Tak jenom bych potvrdil to, co říkáte o té sociální demokracii. Ale jak byste potom hodnotil tu snahu pana Volného zmocnit se mikrofonu předsedajícího? Nedělá to jenom proto, aby byl zviditelněný a aby uspěl jako nezařazený poslanec v podzimních volbách? Já to tak vidím. Tak samozřejmě, jak jsem říkal, to je ta ukrajinská úroveň. Jeden kašle na demokracii, druhý se chová jako křupan. Jsme u těch křupanů, kterého mi popisovali pracovnice televize, že naši poslanci, když jdou do televize, tak mají naskrz mapami pokrytá propocená saka, smrdí, jsou mastní,
opravdu mi bylo řečeno, že smrdí někteří, až se jim zdvihá žaludek. A to jsou lidé, kteří mají určitě dost peněz, aby si mohli vyměnit prádlo a nechat vyčistit oblek a umýt se. Takže co můžete čekat od takových lidí? Co můžete čekat od lidí, kteří za 30 let pomohli udělat z naší země německou kolonii? A je to vidět i na tom, to se k tomu ještě potom dostane, ta kolonie. Ale teďka další taková věc, ono vůbec se ukazuje, že naši politici jsou opravdu, za prvé se považují za nadlidi, jsou to křupaní, co říkáte tomu, že se klidně přes zákaz tady s Faltýnkem, když šli do ty hospody, tak se tam šli dohodovat kšefty samozřejmě s Primulou a teď si tam zajedou do Teplic k nějakému mafiánovi Petru Bendovi, on je to podivná osobnost. Tak taky se tam, sociální demokrat, ne? Taky sociální demokrat, ano. Jak jinak? A sjedou se tam právě papaláši, včetně policejního ředitele Libereckého kraje. No, co na to říkáte, že si dělají... Tady lidi nepustí na hory. Co chcete? Jako já si vzpomínám, jako občas slyším takovou tu písničku Já jsem nadčlověk, no. A to je přesně o tom českém buranství, že jo, to začínalo lidmi typu majitele Discolandu Silvia Jonáka, že? Ano. No a bohužel někteří politici se do dneška z těch 90. let nespamatovali a řekl bych, že jim zůstalo úplně stejné chování. Jsme opět u toho buranství, u té prodejnosti. Já jsem, mám teda různé kamarády na západě, no, bankéře, no a ten, když ten tady občas jezdíval a říkal, že je neuvěřitelné, jak jsou ti naši politici a úředníci levní, že to je vidět, že to je ta ubohost. Jednou jsem se o tom bavil s jedním mým známým poslancem, seděli jsme v té jejich jídelně, oni tam tehdy měli velmi dobré červené víno, to je jedna z mála věcí, kterou piju. A tak jsme tam seděli a popíjeli jsme a já jsem mu tehdy říkal, nebudu ho teda jmenovat, on už je teda delší dobu z politiky, protože byl zhnusen jejich partají, v které byl, tak raději odešel. A tak jsem mu říkal, hlejte, ona ta korupce je všude. A teď jsem viděl, jak on se tak nějak rozhlíd, kdo nás poslouchá, my jsme tam byli sami, tak to bylo dobrý. Tak mu říkám, víte, v Anglii se naučili krást cylindrem a bílou šálou, ale vy furt kradete v umaštěných mantérkách a zahnojených umákách. No a on se začal smát a říká, to máte pravdu. Je to tak, protože se tady krade přes 30 let, od 90. let. Ono se kradlo i předtím, ale kradlo se podstatně méně. Jo, ono se kradlo za první republiky, byla hrozná zlodějina a korupce. Za socialistů to bylo podstatně menší, tam se jenom přikrádalo. No a teď za demokratů se teda krade tak, jak se nekradlo nikdy. No. Taky ten stát podle toho vypadá, rozkradená kolonie. Ano, ne, koluje takový vtip po internetu, že za socialismu, za vlády KSČ, tak ti papaláši kradli třeba auta. Dneska se kradou celý fabriky. No jistě, jenomže ani ty auta nekradli, ty si maximálně nechali připisovat přednostně mimo pořadník. Ano. Auta byla na pořadník, že, ale že by jako soudruzi kradli auta, to se moc nedělo. Jo. A nespomínám si, že by někdy byl nějaký takový případ, když někdo ukradl něco u armády, tak to byla hlavní práce vojenské kontrarozvědky. Tak jsme tam nahrazovali policii, no tak co se tam kradlo? Kradl se tam benzín, kradlo se tam nářadí, jsem tam si nějaký důstojník nechal od vojáků z patřičných profesí pomoct při stavbě rodinného domku, ale představa, že by se kradlo, tak jako jsem tam možná někdo ukradl nějakou stovku, tisícovku v rámci vypisování papírů, že se na to nepřišlo, ale jako dneska mně připadá úplně normální, že se tady krade a připadá mi to jak ten ruský velitel torpedoborce, co ukradl lodní šrouby. Ano. My jsme úplně na stejné úrovni a chceme se na někoho vytahovat, no, co dodat. Tak, ale půjdeme teďka k vážnějším věcem a to, co říkáte na naprosté otočení americké geopolitiky po nástupu Bidena.
Biden, jak zná, oni říkají, že tvrdí demenci, já jsem, že trpí demenci, já jsem teď se četl, že trpí Alzheimerem, zkrátka je to figurka, která v podstatě tam nebude nic rozhodovat, ale budou jenom za ní tahat. Každopádně on okamžitě zase pustil tisíce, desetitisíce především Mexičanů do Spojených států, pozvali tam stejně jako Merklová, zakázal nebo zastavil stavění té zdi, co tam začal Trump. A no, kdybych si měl vybrat, že vám skáču do řeči, no, tak bych si radši vybral ty Mexičany, teda než ty přírůstky z Afriky, co tam tahá Merklová. Ale oni tam chodí taky z té Afriky, že jo? No, těch není tolik, není samozřejmě tolik. Tam jsou, protože to, jak jste, to jste neuvedl, že Biden především chce zrušit nějaké zákazy migrace z některých islámských zemí, to bude teprve šupat. Ano, ano, chce zrušit. Já nevím, můj kamarád byl nedávno v Mexiku a popisoval mi tamní situaci poměrně výstižně, protože tam má dlouhodobě žijícího kamaráda, který se tam oženil bohatě a tak tam byl u něj na návštěvě, no a popisoval mi to, říkal, on to s tím Mexikem je trošku jinak, než se u nás říká. Za prvé, oni tam všichni mají takový poklidný přístup k práci, netrhaj se. Jo, prostě fiesta maňána, dělají tolik, kolik je nutné, víc ne. Za druhé, mají tam naprostou nechuť k jakýmkoliv úřadům. Je jim naprosto odporná byrokracie a kašlou na ní, proto mnozí Mexičané ani nemají chuť si vybavovat pracovní povolení do Spojených států a raději tam jdou na černo. Ano. Za třetí, když už tedy tam se někdo chystá na černo, tak se na něj složí všichni příbuzní. On odjede tedy, zaplatí překupníka, přejde hranici na Rio Grande nebo kde a pracuje několik let ve Spojených státech, vrátí se domů, přiveze několik aut, nějaké ledničky, nějaké dárky, co se týče ohozu pro ženy a je král v celém příbuzenstvu. Takže ona část těch Mexičanů tam ani zůstat nechce. Jo. Kromě toho tam ještě říkal, že ta slavná zeď mezi Spojenými státy a Mexikem, že to byla hlavně teda přihrávka bývalého prezidenta Trumpa a jeho kamarádům ze stavebních firem. To může a nemusí být. Ale faktem je, že oni si tam napouštějí levné pracovní síly, které mají dva problémy. To je stejné jako tady, že se tady vozí agenturní levné síly až z Nepálu, nevím proč. Máme tady plno nezaměstnaných neziskovkářů, kteří se zabývají nesmysly, mohli by nastoupit ke strojům. Případně rozemědělství. Jo, oni si tam napouštějí ty levné pracovní síly, likvidují tím samozřejmě platy v americkém průmyslu a zemědělství a zároveň, pokud tam zůstávají, tak jsou z nich samozřejmě voliči demokratické strany. Ano. Jo, takže to je celé úplně špatně, když to tak řeknu, a tak by se to dělat nemělo a Biden jde zase na ruku jenom některým zájmovým skupinám, což ostatně u něj je známé, že on je v tomto daleko horší než Trump, který se snažil dělat Ameriku pro Američany. Biden není americký prezident, já to stále opakuju, to je Sorosův prezident, který posluhuje tomu, co řeknou nadnárodní finanční korporace, které jsou personifikovány teda se Sorosem, což je naprostá zrůda, ale samozřejmě on není jediný a on ani není nejvyšší. Co to bude podle vás znamenat v souvislosti, když tam byl Obama a Hillary Clintonová byla ministryně zahraničí, a tak, Biden byl přece viceprezident. A Biden byl viceprezident, tak tam bylo v podstatě na spadnutí horká válka s Ruskou federací. Trump prohlásil před volbami pro své voliče v minulém volebním období, že on nevyprovokuje žádnou válku a dodržel to, nevyprovokoval. Jak se teď díváte na to, když ta, která bude zřejmě hlavní rozhodující silou, Kamala Harris, prohlásila, že s Ruskem se nedá jinak mluvit než z pozice síly, že to je nepřítel číslo jedna. Spolu s Čínou. Spolu s Čínou dokonce. Ano. Já nevím, já se dívám na živočicha, který slyší na jméno Harrisová, protože u mě není jasné, jakého je pohlaví, jaké je rasy, jakého je vůbec čeho. Jo, takže to je taky takový dobrý Pokémon Sorosův. Jako na
figurku, která je na úplně stejné pozici jako Biden. Je to jenom hlásná trouba něčích zájmů. Říkejme jim Sorošovci, ono to dobře zní, i když, jak říkám, není to jenom Soroš. Jsou to nadnárodní finanční skupiny, které se dlouhodobě banky snaží zničit Rusko, rozparcelovat ho na několik států, obyvatelstvo zotročit a rozkrást tamnější nerostné bohatství. O nic jiného nejde, protože jako oni nemají čím by to zdůvodnili, válku s Ruskem. Rusko nikoho neohrožuje, Rusko nikoho nenapadá. Někdo může omílat nějakou Gruzi, válku začali Gruzínci, někdo může omílat Ukrajinu, kdo tam začal s terorem proti ruskému, ruskojazyčnému obyvatelstvu. Neustále někdo brečí o ohrožení Pobaltí, přitom Rusové nikdy žádný útok proti Pobaltí neudělali, zatímco v pobaltských zemích se provozuje národnostní politika, která je jasným a dlouhodobým porušováním základních lidských práv. Takže Rusko nikoho neohrožuje a Rusko navíc nemá zájem vést nějakou válku, je slabší. Vemte si, že Evropská unie má 500 000 000 lidí, Amerika má něco asi přes 300, kolem 350, nevím teď přesně, milionů lidí, plus teda Kanada, plus všichni možní jejich spojenci. Rusko má asi 146 milionů lidí, plus minus. No, má 15krát nižší rozpočet až 18krát než na to. No tak kdo asi bude útočník? To jsou všechno lži. Rusko nemá zájem na válce proti Evropě. Rusko nemá ani důvod k válce proti Evropě. Pokud začne nějaká válka, bude to válka, kterou povede NATO jako útočnou válku proti Rusku a odnese to především Evropská unie, protože evropské armády jako pitomci tam budou válčit, Američani budou střílet rakety a bombardovat. Ano, samozřejmě, oni se snaží jako vždycky přenést válku na jiné území, aby se nepostihlo je. Ale co říkáte tomu, že se jim trošičku do toho hodila vidle Merklová? Protože teď mám na mysli to, že oni chtějí sankcionovat všechny firmy, které Američani teda, který pomáhají dokončovat ten Nord Stream 2, a Merklová se dohodla s Ruskem a pokračuje se v tom, protože samozřejmě to je eminentní zájem na tom, aby odebírali Němci ruský plyn, než 30krát dražší břidlicový od Američanů, nehledě na to, že oni to zase všechno kolem prodávají, takže my ruský plyn, který jde přes nás, když ještě není Nord Stream 2, tak jde do Německa, tak v podstatě tady zůstává, ale my ho kupujeme od Němců. No není to zbláznění, pane Kollere? No, zaprvé já bych Merklové nevěřil ani pozdrav. Víme, co je zač Merklová, možná, že ani úplně nevíme. Ono se stačí podívat na její rodinu, pak bychom teprve asi pochopili víc. To je první problém. Merklové se nedá věřit. Merklová je služka Sorošovců, a udělá v podstatě každou špinavost. Podle mě to, co tady slyším od vás, to je pustá komedie. A Merklová nakonec začne bojovat za lidská práva, že Rusové zavřeli chudáka Navalného. A nakonec oni přistoupí, až ten Nord Stream bude hotový, tak přistoupí na to, že ho nechtějí. Podle mě to bude stejná špinavá, podlá, sprostá komedie, kterou tady vidíme už 30 let, když to řekneme. No, počínaje to, že německý kancléř tehdy slíbil, že nebude se rozšiřovat na to směrem na východ. Ano. Ze strany Německa je to pustý revanšismus a samá lež, samý podvod. Je to pravda. Na druhou stranu, ona to má holka těžký, protože oni na ní tlačejí zase ty nadnárodní korporace, které na tom ruském plynu šíleně vydělávají. Oni by přišli o kšefty, že jo? No tak budou vydělávat na americkém plynu. No ten je 30krát dražší. Ale není 30krát dražší, kde by se vzalo. Jo, četl jsem to aspoň. Je dražší, ale jenom o něco. Záleží na tom, odkud ten plyn pochází, a oni mají těch ložisek víc a navíc oni sem budou pumpovat plyn z Arábie,
který není nějak dražší, protože oni mají vlastně pod kontrolou veškerý transfer a kromě toho to zafinancovávají, takže nepropadal bych nějakým iluzím a vůbec bych nepropadal iluzím, co se týče Merklové. To teda ani náhodou. Musíte si uvědomit, že Merklová je členkou toho spolku, který se jmenuje Transatlantický most, no to je jeden ze tří hlavních takových sorošovských spolků. Je Transatlantický most, je Bilderberg a je, no teď se nemůžu Římský podat, klub ne, trilaterální komise. Aspen Institut a trilaterální komise. Ano, ono toho je víc. A čtyři základní, ten Římský klub, ten nějak vyšuměl, podle mě se transformoval do Bilderbergu. Vy jste zmínil Navalného. Prosím vás, co si myslí ti, kdo ho řídí, že tenhle ten Šáša, já ho vidím jako Šaška, který byl údajně ve slipech nebo v trenýrkách otrávený Novičokem a přežil to stejně jako Skripalovi, když ten Novičok je schopný vybít celou armádu, co si myslí, že s tím něco dosáhnou, že ho snad dosadíš, sereš na prezidentský stolec v Rusku? No, oni předpokládají, že za ně povede propagandu, že to bude ubohá oběť zlého Putina a že budou Rusů tlačit a tlačit a tlačit lži, až je nakonec přesvědčí, že lež je pravda. To v tom je hlavní nebezpečí. Typický příklad je ten údajný Putinův palác. Já tady mám připravený článek, pošlu vám ho po relaci. No, ten takzvaný Putinův palác byl postaven už v 19. století pro carskou rodinu. Jo. To je první věc. Proběhla tam dostavba v roce 2010. Je to národní kulturní památka Ruska a je to sanatorium a nemocnice pro vojenské rekonvalescenty. Jo. S tím, že tam samozřejmě Putin může mít nějakou kancelář nebo nějaké kanceláře, ale obecně je to v podstatě vojenské sanatorium a nemocnice. No a jak vidíte, nějaký Navalný, profesionální lhář v Sorošových službách, vytrubuje všude, že je to Putinův soukromý palác a náš seznam Putinova internetové, teda lžu, Sorošova internetová hlasná trouba číslo 1 nám vykládá, že je to Putinův soukromý palác. Je to lež. To je to samé. Já když jsem to četl, tak jsem si říkal, kdyby takhle chtěli dehonestovat Miloše Zemana, tak by mohli vydávat Pražský hrad, jakože to je jeho sídlo, že jo? Protože tam taky sídlí teď. No a Biden by byl obviněn, že si přivlastnil Camp David. Ano, Camp David, no, anebo Bílej dům, že jo? No jistě, no ale to jsme přesně u toho, takže... Ale co mě... Ale to, kdo tomu věří? Čeští politici, kteří nevidí na špičku nosu, nebo tomu chtějí věřit a ještě se k tomu inteligentně vyjadřují, jak jinak, že... Připomenul bych tedy opět Soudru a Tašku, který se nedávno ozval ve prospěch velitele naší ubožácké cizoslužebné bisky, plukovníka Koudelky, tak jsem si říkal, co asi Koudelka na toho Tašku ví, že mu musí tak uboze podlézat. No, to je jenom jako zajímavost. No a když se podíváte na naše politiky, kteří podporují taková svinstva, které šíří Seznam, no tak co vidíte? Jsou to zápecníci, kteří vesměs smrdí v Praze a slézají se v pražské kavárně. Ano, protože to je pražská kavárna. Je to tak. Víte, co mě zaráží? Co říkáte na to, že poměrně v Rusku je poměrně dost silná pátá kolona? Čemu říkáte pátá kolona? To jsou ty serešem zbeblí, těma zaplacený, ty mladý a hlavně děti skoro, který tam třeba v Jakutsku teďka za Navalnýho protestovali po samá 50-stupňovým mrazu. Dobře, jde o to, kolik jich bylo doopravdy na té demonstraci. To je první věc, oni vždycky ty demonstrace umně nafukují. Ano, to ano. Mně připadá, že klonují, jako když se dělají tanky do filmu. Já jsem to viděl, když se točil ten film o tom tanku T-34, tuším, že to bylo, nebo o čem, a tam jako byl postavený jeden tank a na počítači ho umně naklonovali na 8 kusů, které stály vedle sebe, takže ono to bude i takhle, no samozřejmě blbá mládež tam být může, to jako já netvrdím, že ne, zrovna v Jakutsku nevím, proč tam mají vysokou životní úroveň, že tam jsou doly z vzácného materiálu,
Ale může, helejte, hlupáci se vyskytnou všude. Všude, přesně. Musíte tak. Musíte vycházet z toho, že tam jsou stejně jako u nás dredaři a podobně. Mm-hmm. To jsou profesionální agitátoři, kteří jsou doslova vyškolení v zahraničí, kteří studují v zahraničí oficiálně. Přitom jsou vyškolováni buď tedy přímo příslušníky CIA ke špionáži, anebo nějakými těmi sorošovskými neziskovkami. Oni tam za ně leco splatí, třeba to studium, ubytování, drogy. No a potom je samozřejmě jim připlácejí i doma a tak dále. Takže to jsou všechno prodejní hajzlové, nic jiného. Vrátíme se k té situaci, která vám je nejbližší, tedy k vojenství. Já se obávám jedné věci, protože se trošku teďka pod Bidenovi zvedly hlavy, za Trumpa to bylo trošičku utlumené v těch pobaltských republikách. Teďka už se tam znova udělali nějaké hony na ty Rusy, protože oni tam o tamtu chtějí normálně, to už jsou tehdy teďka občaní druhé kategorie, nesmí třeba volit. 30 let porušování základních lidských práv a svobod a ku podivu největší bojovníci, které vidíme v Bruselu ve vedení německé EU, k tomu neceknou. Samozřejmě, jako obyčejně. Tady vidíme, jak to vlastně s tou jejich politikou je. Lež, podvod, faleš, pokrytectví. Mě to spíš zajímá, že se tam teďka začaly množit takové provokace. Lodě jim tam začínají právě přes ten kus plout Rusům do výsostných vod, musí je vyhánět, dokonce tam jednou nějaká ta ruská námořní vojenská loď musela pohrozit nebo útočit taranem, že ty Američani rychle odjeli. Letadla tam lítají. Myslíte si, že ty provokace z Pobaltí, kde mají a zelenou samozřejmě, že můžou něco vyprovokovat? Nebo no já jsem toho názoru právě, že to je to celé, o co tam jde. Vyprovokovat válku s Ruskem a pak to schodit na Rusy, že oni tu válku zahájili, že chtěli obsadit ubohé Pobaltí. Pro boha, co by tam obsazovali? Tam nic není. Není, ano. Tam nemají suroviny, dneska už tam mají akorát tak zastaralý průmysl, půlka mládeže jim emigrovala do ciziny. Co ano. By tam asi obsazovali? To je to, to víme vy, ale my, že jo? Ale oni s tím můžou operovat. A vy si myslíte, tak že by jim to... Samozřejmě, jako, když si to vemte, stačí si připomenout Glivice, že jo? Stačí si připomenout americký torpédoborec Maddox a jiné komedie. Ano. Teď se podívejte, jak dlouho to trvalo, než přiznali barvu o Tonkinském zálivu, že jo? No to je ten Maddox. Maddox, ano, právě proto. No, další věc, která by mě zajímala v tomhletom směru. O Putinovi se říká, aspoň já ho nevím, já ho neznám, ale říká se o něm, že on je šachista, že promýšlí několik tahů dopředu. Myslíte si, že on by na nějakou takovouhle pitomou provokaci skočil? To je nejde o něj, tam může být nějaký poblázněný důstojník, který se naštve přímo na místě. Já mám teďka strach z té Arktidy, protože už jsme se si o tom bavili, ale zase jsem četl, že tam posílají i Angličani, už posílají do Arktidy nějaké vojenské lodě, námořnictvo, myslím, ty námořní pěšáky, tak protože tam oni chtějí těm Rusům zabrat to jejich, protože tam třetina Arktidy patří Rusku a oni to chtějí asi sebrat, protože právě tam... No, uvidíme, jako to zase není tak jednoduchý, že jim to asi chtějí sebrat. Na to musí být nějaký důvod, na to jsou mezinárodní dohody, že jo. To zase tak jednoduše nejde udělat, že tam někdo připluje a krade, i když oni by samozřejmě rádi, tam by nemohli na ty Rusy zase něco tak lehce schodit, no, takže... Ale podívejte se na Turky, jak kradou zemní plyn u řeckých ostrovů v jejich výsostných vodách a nic se neděje. No tak to jsme v Evropské unii, to se nemůžete divit. Nezapomínejte, že základní pilíře Evropské unie jsou lež, korupce a byrokratický teror. No a to všechno je základ zlodějiny. Přesně tak. Je, hele, my jsme se minule bavili o covidu, teďka mě tak napadlo, já jsem čet nějakou informaci, dneska jsem to chrobokonicí čet, že nějaký vědecký institut zkoumal účinnost toho slavného Pfizer BioNTechu a zjistil,
že nemá ani 50% účinnost, spíš kolem 20 až 30% a má přitom dlouhodobě neodhadnutelné následky. Nikdo neví, co to udělá. Je negativní. Asi no. Takže jak se to, co na to říkáte, že nás teďka budou nutit si to brát a jinak nebudeme smět chodit do hospod. Vidíme, co nebudeme smět chodit, za prvé. No. Za druhé, vidíte, jak je to celá neuskutečná šaškárna. Jo, oni tady buzerují lidi, aby se nechali očkovat, ani nemají čím. No. Nebudeme se bavit o tom, kdo se jak nechal takzvaně očkovat a předváděl komedii, že počínaje Babiše. Ano. No, máte tady, seznam je plný komediálních akcí o tom, jak lidi o to bojují a ten kuchař předběhl a ten ředitel předběhl, protože to se na to tak spál, že už nemohl vydržet, tak zneužil svého postavení. Lidem se vtlouká do hlavy, jak je to výborné, jak se o to ty figury rvou, že jo, Bohdálka se tam někde projevovala, někde se psalo, že za to dostala od Primuly 500 000. No, to se sice úplně jako jasně neprokázalo, že, ale na druhé straně víme, že Bohdalka je hrabivá, že hrabivější člověka asi nikdo neviděl. Že, takže já bych tomu téměř i věřil, řekněme si to na rovinu. Ale faktem je, že to je nechutná šaškárna. A nejvíc ze všeho mě teda potěšilo, když eurokomisaři, který nám vnucují ten odporný Pfizer, taky se nechali slyšet, že vakcínu AstraZeneca nebudou dávat starším občanům, protože není prověřená z hlediska účinku na starší lidi. Ano. Takže oni ten Pfizer, který je úplně nejhorší a který má negativní účinky na alergiky, kardiaky, cukrovkáře, já nevím koho všeho, lidi s onkologickými chorobami, tak ten budou cpát do starších lidí, u kterých se toto nejvíc vyskytuje a budou jim bránit, aby si nechali dát teda lepší vakcínu, protože takhle ten AstraZeneca je přeci jenom jakýsi derivát toho ruského Sputniku, sice to nemá tu úroveň, jak sám dokonce prohlásil velký spasitel Primula. No ale nicméně je to patrně lepší vakcína tedy než ten odporný Pfizer. A máte pravdu, oni to právě cpou těm lidem, u kterých se předpokládá téměř 100%, že 80+, ti lidé mají veškeré ty choroby, které by se neměly podle nějakého toho profesora francouzského vůbec očkovat s tímhletím Pfizerem. Podle příbalového letáku dokonce by se to nemělo očkovat. Vůbec. Jo, takže opravdu to pomalu vypadá, jako by se naši slavní politici chtěli zbavit poběračů důchodu, no, kteří si navíc ještě leco zpamatujou. Ano, mně to taky tak připadá, protože proč jim to teda nutí? Nejdřív těm starým, já bych to přece dal víc, ty staří můžou být izolovaní, ty lidi v těch... jsou stejně většinou doma, mně připadá, no, že patrně naši důchodci nedělají nic jiného, než se cpou na fotbalových zápasech a prolévají svůj obrovský důchod hospodách hrdlem. Ano. Jo, a tak dále a někde se divoce združují a pořádají feťácké erotické večírky. Teď to jako je úplně směšné, co oni předvádějí. Je naprosto logické, že starší lidé mohou být ohroženi, ale kdyby se o ně řádně starali předtím a dodali jim správné medikamenty, počínaje isoprinosinem, tak by u většiny z nich byl ten průběh, co už to teda měli a měli špatný průběh, daleko lehčí. Takže to je za prvé jejich lumpárna, to už jsem tady říkal minule, za kterou by měli být stíháni trestně. Za každého člověka, který zemřel nebo má poškozené zdraví díky tomu, že nezajistili jaksi dodávku léků. Těch léků je celá řada, které napomáhají. Jenomže já jsem četl včera odpověď jednoho našeho posluchače, si jim psal na Sukl, proč tady není, a Sukl, nějaká ženská, mu odpověděla, protože není určen na COVID-19, ale na úplně jiný virový onemocnění, tak co? Proto tady se s ním nesmí operovat, ale že nemůžou zabránit, když si to koupějí, ten izoprinosin nebo lék na této bázi někde jinde v zahraničí, ale stejně ta paní jim tam psala, aby si to rozmysleli a zkoušeli to konzultovat s lékařem. A volal mi tam do vysílání pán, který konzultoval to s lékařkou a to říká, hele, ty, jestli máte izoprinosin,
tak mu ještě řekla, jak ho má brát jako prevenci a že to je skvělá věc. Tak podívejte se, jak ten Sukl kecá, lže. No jak tak mu... Sukl dal výjimku Pfizeru, že na základě čeho? A proč nedal výjimku Sputniku? Přesně tak. Přesně a jsme tak. U toho, tady se neléčí pro zdraví občanů, ale pro kapsy pana Gatese a německých výrobců a na ideologické bázi nepřátelství k Rusku. Tady se odmítá nejlepší vakcína a vnucují nám to nejhorší. No. Takže to není normální, to není péče o zdraví občanů, za to by měli být i to lidé stíháni. Měli, ale už padlo, já jsem se dočetl na jednom alternativním webu a znova říkám, prosím vás, je to web, který podle mě je nedůvěryhodný, takže to je neověřené, ale že už padlo mnoho trestních oznámení právě na to, že nám nutí ten Pfizer. Ale, no to je správné. Jinak takhle izoprinosin se dá sehnat spíš mimo Prahu než v Praze. V Praze je prakticky nedosažitelný. Hmm. Mimo Prahu se sem tam sežene. Ale nejlepší já je... jsem ho teď vykouzlil od jedné známé lékárnice, ta dostala zásilku mimo Prahu samozřejmě, asi pro 8 kamarádů, když to řeknu na rovinu. No, tak to jste udělal dobře. No ne, já jsem si udělal seznam těch, kteří by věkově a ze zdravotních důvodů jako byli, řekněme, vhodní, no a protože mi bylo jsem dostal avízo, ona slyšela náš poslední pořad, tak mi volala, že nějaké má, no tak jsem obval kamarády, sežeňte si recepty a můžete ho mít. Jasný. Co říkáte na to, že nejenom u nás se Primula a Blatný hlavně strašně diví, že polovina a v některých případech víc než polovina zdravotníků odmítá očkování, a ku podivu odmítá očkování tím Pfizerem i víc než polovina pracovníků v těch sociálních ústavech pro te přestárlé. Ale ono to není jenom u nás, ono to je všude ve světě. Odmítají zdravotníci se nechávat tím Pfizerem očkovat. Protože není... jsou patrně lépe informováni než průměrný občan a nevěří těm kidům, co šíří seznam, že jo? No. A té propagandě. Je to naprosto logické, já se těm lidem nedivím, já se Pfizerem taky očkovat nedám, říkám to zcela na rovinu a řekl jsem to i v televizi, že jo, na XTV. Prostě Pfizer do mě nikdo po dobrém nedostane. No a nic jiného nám tady nedají a AstraZeneca? No, by mohli přinést tu AstraZeneca, řekněme, tam je to riziko menší. Menší. Já jsem absolvoval nedávno poměrně rozsáhlé školení na téma, jak je to vlastně s těmi vakcínami, jak je to s jejich genetickými dopady. To je jako opravdu síla a tam opravdu lze ty vakcíny upravit podle rasy. Jo. Tak jsem to psal v tom článku, vyšlo to myslím u Ivana Davida, myslím, že to vyšlo i na Arfě u Standy Novotnýho a myslím, že to vyšlo i u vás. Myslím, že jsem vám to posílal. A to vyšlo u nás, ano, to jste psal, ano, to no, vyšlo. O těch černoších. Ano. No, tak to je přesně ono. Ta vakcína skutečně jde udělat tak, aby působila různě na různé rasy. Každá rasa má jiný genom, to je jasné. Ano. No jo, ale když si poslechnete ty chytráky z Bruselu, tak vám řeknou, že rasy jsou všechny stejné a chlapy a ženské se vůbec neliší. Taky to asi oni nepoznají ten rozdíl. No tak když se podíváte, co je tam za lidi, no. Nebo když se podíváte na americkou viceprezidentku, no tak, tak je to, ten rozdíl tak... fakt není moc viditelný. Další takový dotaz, který mě zajímal váš názor. Podařilo se SPD a je to unikum, třeba Petr Hájek říkal, že to je opravdu sluníčko v současné temné domě. Podařilo se prosadit ve sněmovně a odsouhlasit z novelu zákona o potravinách, že musí být v těch supermarketech na 400 metrů 55% českých výrobců. To znamená, neexistuje polské kuře přebaleno v České republice. Výrobci. A během nějakých 3-4 let by to mělo jít až na 73%. A tak teď uvidíme, jestli to naše zničené zemědělství vůbec vládne dodat. Já jsem četl... 30 let ho ničili. Já jsem četl názory těch zemědělců některých a oni říkají, že by to zvládli, pokud ty supermarkety budou vykupovat ceny, které jim budou oni chtít.
a nebudou tě nutit, aby to prodávali pod výrobními cenami, jasně, jako to dělají teď. A to jsme přesně u toho mého návrhu, který už jsem tu, myslím, říkal, co měl udělat náš stát už dávno, aby likvidoval cizáckou konkurenci. Postavit budovy, jako máme různé několik jich po Praze, nebo něco jako hypermarkety, ve kterých by se za režijní cenu prodávaly české výrobky českými firmami. Hmm. To znamená, že by odpadly všechny ty zlodějiny, úplatky do kapes nákupčím z hypermarketu, různé podvody, cizácké dotace, protože dneska neexistuje jasná cena, protože v cizině je veškerá zemědělská produkce dotovaná. Ano. A to znamená, že v každém městě by byl takovýto prostor, kde by se skutečně, já nevím, od brambor až po, já nevím, trička, nebo co, prodávali vyloženě made in naše republika výrobky a ty prostory, obchůdky, obchody by byly skutečně jenom za nákladovou cenu. To by měl dělat náš stát, aby podpořil české podnikatele, aby podpořil české živnostníky, aby podpořil vůbec jaksi český průmysl, české zemědělství. Tak, tohle by všechno měl dělat. Nedělá, protože tady byl úkol zničit české zemědělství. Ale ano. Okamžitě se zvedla vlna eurohujerů, pirátů, topkařů, no jasně, a dalších, kteří tvrdili, že v podstatě to bude znamenat nedostatek zboží, zdražení ohromné. No, já bych řekl, že když bude zboží nedostatek, tak ho určitě nakoupíme. Poláci budou skákat radostí, když od nich něco vezmeme navíc. Ale přitom určitě se nebudou prát. Zdražení? Dobře, no tak možná, že menší zdražení bude, ale bude to zase na téma zvýšení kvality. Teď se podívejte, jaká svinstva se tam prodávají. No právě, když se podíváte. Podívejte se na ty babišovské chleby, housky, rohlíky. Teď Němci říkají, že tak nechutný rohlíky jako u nás snad nejsou nikde, že to je vyložený svinstvo. Ano. A jsou, podívejte když se, zajďte si do Německa, kdo může, a zkuste si tam nakoupit v hypermarketu uzeniny. To se vůbec nedá srovnat. Zkuste si tam koupit masovou konzervu. To se vůbec nedá srovnat. Hmm. To, co se tady prodává, to bych nedával ani prasatu. Je to pravda, ale ono, co mi říkají lidi, kteří to mají blízko do Polska, takže oni, když si jedou nakupovat do Polska, tak to platí totéž, co v tom Německu. Poláci pro sebe si dělají skvělé, ano, skvělé, ano, výrobky. A ty šmejdy dávají jenom pro nás, protože prý to ty šmejdy dávají pro nás, protože si je někdo u nás objednává. Oni by k nám klidně dováželi i ten dobrý materiál. Ano. To není vina Poláků, to je vina těch dobytků, který kupujou zadarmo šmejdy, super, a prodávají je našem lidem jako potraviny. A to jsou naši obchodníci, počínaje Babišovým Agrofertem, který sem vozí kuřata z Polska. Hmm. Ale přesně tak to je. Já jsem tenkrát čet takovou diskuzi a tam říkali ti polští výrobci, no oni to na nás chtějí, no jistě, protože to chtějí co nejlasenější. Rozdíl mezi nákladama a marží, že jo? Ano. No tak to je logický, no tak oni jsou schopni nám tady dovést místo čokolády psí lejna. No. Ocukrovaný. A teď si vemte, že paní Jourová se ostře postavila proti návrhu Ivana Davida, který v tom zemědělském výrobu v Evropském parlamentu chtěl zrušit možnost dvojí kvality potravin. A Lejnová se mohla zbláznit. Samozřejmě to Evropská komise a Evropský parlament zamítnul, protože východní státy přece můžou. No ale to je přesně rasismus. To je rasismus. Ano. No. Aspoň vidíte, co je Evropská unie. Sbírka zlodějů a rasistů. No samozřejmě, jenomže zatím se není vůle, abychom se z toho vymanili, protože no, protože většina našich politických stran jsou sluhové Němců, případně Sorošovců, když teda budeme personifikovat i nadnárodní finanční korporace Sorošem, že jo. No.
Ale to je obrovský problém a to jsme zase u toho, proč já nemám místo v žádné televizi, proč nesmím do Českého rozhlasu, že jo? Proč už nesmím ani do Parlamentních listů, protože já říkám to, co neříká nikdo jiný. Ano, že nám tady vládnou kolaborantské rodiny, které kolaborovaly s nacisty už za války, některé kolaborovaly už za Rakouska. Tito lidé nám tady vládnou, případně dělali svinstva za komunistů. Tohle jsou lidi, kteří vládnou v této zemi. No tak co můžete čekat od lidí, na který si Gehlen odvez nákladňáky materiálů o tom, jak kolaborovali, podráželi svoje vlastní lidi, posílali je do plynu. No tak ty lidi samozřejmě udělají všechno, aby posluhovali Němcům, zvlášť, když se jim ještě za to platí. No ale to je pro boha, to je většina našich politických stran. To jako, když se podívejte na vedení KSČM, co pak to jsou nějací komunisti? To jsou v nejlepším případě euromarxisti a z velké části sorošovci. Jsou, ano. A víte, jak jim říká, já ho nebudu jmenovat, ale jak se jim taky říká, že jsou komunisti, kteří jsou loajální k současnému vedení, tak jsou Filipínci. No to by měli být spíš Vietnamínci, když má Filip ty plantáže ve Vietnamu. Ale tak je to pěkný, Filipínci. No jo, no tak jako pro Filipa už je to dneska KSČM jenom výrobní značka, že jo? Samozřejmě. Oni už tam snad rezignovali, nebo opravdu rezignovali na všechno a už to chtějí doklepat do těch voleb, aby ještě vytáhali ze státu nějaký peníze a doufají, že je nechají potom snad ještě nějaký čas v těch pašalíkách, co jim nasliboval Babiš, aby ho podporovali. No, jestli neprojdou ve volbách, tak ho moc podporovat nebudou. No, ve volbách neprojdou, já si myslím, že jak ČSSD, tak... No jako s Filipovým vedením to je opravdu mají nahnutý. Tam jestli se neudělá někdo pořádek, především teda bych řekl Pepík Skála a tu bandu typu Filipa a konečné nevyžené, tak mají komunisti hotovo. A mají zaslouženě, protože si zvolili takovéto lidi. Jenomže už dvakrát, pane Kolere, ten Pepík Skála... Ale víte proč? To je normální systém politických stran. Já jsem ten prasečák viděl v ČSSD. Protože vedoucí místních, obvodních a krajských organizací jsou všichni nějak finančně napojení na to vedení a ty hučejí do těch řadových členů, aby je volili a ty pak jsou schopni pro ně ještě něco udělat, takže se udržejí nad vodou nad těma 5%. Protože jinak jsou úplně vyřízení. Jako kdo by volil pro boha ČSSD, proč? No ano, dneska proč. Tak ČSSD podle mého názoru to je totálně ztracené. To je nejprohnilejší politická strana v této zemi. Je. Jako za Zemana to šlo, to byla velká partaj. Za Paroubka to začalo jít dole vodou, ale furt to ještě byla velká partaj. A do Hnojiště to přivedl pan Taška. Je to tak. No, teď už jsou teda v té kejdě až po krk s Hamáčkem. A není se čemu divit, protože jako Hamáček s jeho pronájmem, s jeho kamarádem, který má pronájem za tu vojenskou prázdnou nemocnici a dostává milion denně, no tomu říkám biznis. A to se mluví o dalších věcech, o tom, že ten izoprinosin, který se vozí ze Slovenska, tak naprostou většinu dostávají lékárny doktor Max a od tam tu toho většina táhne do zahraničí, do Německa a tak dále, jo, proto to tady není. Jasný, protože doktor Max je německý. Ale samozřejmě zadarmo to dostávají politici, poslanci, senátoři, vláda, ti ho podle informací, teda bohužel, které těžko můžu jaksi prokázat, ale dostal jsem se k ním, takže oni to dostávají zadarmo. No. A tady pro lidi to není, protože se s tím kšeftuje do zahraničí díky jednomu z členů naší vlády. Koho to asi bude? Vypněte si. No já bych si tipnul, že ten už tam není, ale Primula přeci. Primula je kašpar. Já mluvím o stálém členovi vlády. Stálý člen vlády, který by to byl schopný, tak to je Hamajda. A nevím, no. Říkáte, že ten je tak hnusnej, že ten je schopný všeho. Je schopný všeho, já bych mu to věřil i dokonce. Já nevím, já nic takového neříkám. Já jsem si taky tipnul jenom. Já jsem vám to nepotvrdil. Víte? No a to se podívejte, kdo je majitelem řetězce, doktor Max, že jo? A jinak mimochodem je tady zajímavý, že podle platného zákona v naší republice by měli mít řetězci pouze 20% lékáren a mají jich 80%. Jak je to možné? To nevím, ale... Vidíte?
Takhle se tady porušují zákony, nikomu to nevadí. Nikomu to nevadí. Další zajímavost z tohoto hlediska. Další zajímavost z tohoto hlediska. Do budoucna mají proti covidu očkovat pacienty i lékárny. Takže lékárny budou očkovat lidi, teda ty, co se k tomu chtějí nechat natáhnout. A bude to teda samozřejmě hlavně doktor Max, že jo. Tamní zaměstnanci. Jo, a lékárníci mají být stimulováni tím, že se sami nechají očkovat a dostanou za to zaplaceno. A pro doktory se připravuje bonus 60 tisíc, když se nechají naočkovat. No sakra. No jistě, teď si ty peníze natisknou, o co jde, že jo. No ne, vypučej. No, vypučej. Oni si je tam venku natisknou, aby si je od komerčních bank vypučil, aby jsme pak mohli to 100 let splácet, že se někdo napakoval. No, je to zoufalý, co s námi dělají, ale já jsem zase čet názor lékaře, právě názor norského lékaře. Tam umřelo 23 starších lidí po Pfizeru. A on tam... Zemřeli taky nějací a situace je taková, že létají plná letadla z Tel Avivu do Moskvy očkovat se Sputnikem, na který se nedostává Sputnik v Izraeli. Takže teď jsem viděl verbovací článek na Seznamu, kde jinde, že v Izraeli klesl počet nakažených, ale už neřekli, že klesl, protože použili ruský Sputnik. No tak tam byl nejtrčí, ale to je jinou věc, že očkovat starší lidi 65 plus by měli jejich praktičtí lékaři, kteří znají celou jejich anamnézu. To znamená, ale to můžou dělat jenom AstraZenecou nebo Sputnikem, protože ano, jak si na Pfizer nemají normální lékaři podmínky skladování. Přesně tak, ale že by se tím Pfizerem neměli očkovat někde v nějakých centrech, protože to nemají mít alergici, nemají to mít cukrovkáři, jak už jste to tady vyjmenoval, hypertenici, kardiaci a tak dále. Jenomže tady oni to berou jako čeržidy a očkujou to a jim jedno, jestli ten člověk to přežije nebo ne. Jo, je to tak. No, takže to je na to. Tak ono jim spíš jde možná i o to, aby to ty lidi nepřežili. Říkám, ubude pobíračů důchodu a zbyde víc peněz pro neziskovkáře, ne? Například jsem četl, že teďka nevím, kde, někde v západním státě se tím, tou AstraZenecou budou očkovat především lidé v produktivním věku, aby mohli chodit do práce. Jo, a ta je zřejmě... No ono to přece je to nařízení těch výmysl těch eurokomisařů, že se ta AstraZeneca nemá dávat starším občanům, že jo? No. Jak jsem uváděl hned na začátku, aby náhodou se nevyléčili. Aby se náhodou nevyléčili, no. Takže, víte, ale stejně vám řeknu, jaké je to svinstvo z té Evropské komise, když ta Lejnová, nebo ten, kdo má na starosti o zdravotnictví, nařídí, vy budete mít. Zdravotnictví? No. Tam to má dokonce nějaký podíl konečná. Jo, s nějakým... ta je v nějaký té zdravotní komisi. No ale ta komise nemá moc velkou rozhodující moc, ty komisaři to dělají hlavně. Jistě, ale jenom upozorňuji, že soudružka Konečná se tam zabývá zdravotnictvím. Neslyšel jsem, že vybojovala o Sputnik. Bojovala, ale tady se mě o jinou věc. To je demokracie, že řeknou, tenhle stát bude dostávat tohle, tenhle. Všechny státy skoro mají dostávat ten Pfizer a já jsem to přesně chtěl napsat teďko do jednoho článku. Jací se z nás stali otroci, doslova otroci, že nám někdo i nařizuje, čím se máme očkovat a ještě nám nařizuje, aby jsme se očkovali tím nejhorším svinstvem. Přesně tak. To jsme tady neměli ani za nacistů. Ne. Na tož za komunistů. Ty se starali o zdraví národa a vyráběli 90% léků. Kolik vyrábíme dneska vlastních léků. To tady nikdy nebylo. To ani ne. Za Rakouska. To je opravdu přesně ten třetí sloup Evropské unie. Byrokratický teror. Doslova teror. Oni nám nařizují, čím se máme očkovat a ještě nám nařizují tu nejhorší možnost. Víte, zeptám se, nemyslíte si stejně jako já, že celý koronavirus byl upravený v laboratořích, to už se dneska běžně ví, jako biologická zbraň proti lidem. No, to jsme u toho, co jsem já začínal, že se to dá používat proti různým rasám, že jo, výběrově, když se to správně upraví. No, já bohužel tomu věřím taky, že je to celé vyvolané uměle,
ať už ten, to vyvolání bylo teda úmyslné nebo neúmyslné, ale každopádně podle mého názoru to bylo připravené jako biologická zbraň. Ono už před 10 lety, to jsem tam někde, myslím, taky psal v tom článku, se rozebírala možnost právě rasové války, přičemž na sebe zbrojila Amerika a Čína. Tehdy. A už tehdy se říkalo o tom, že by se mohly použít skutečně biologické zbraně, které by byly vyvinuté vyloženě proti rasám. Taky jsem se dostal k teorii, samozřejmě konspirativní, že celé ty testy donosu neslouží k ničemu jinému, než ke sběru genetických vzorků slovanského obyvatelstva, aby se pro nás mohla vyvinout ještě horší protizbraň. A další věc, kterou jsem slyšel už z více míst, že člověk, který přišel na testování a byl negativní, ze začátku byl negativní, a když přišel na to druhé testování za 14 dní, tak už byl pozitivní. Takže no, ale tam ta inkubační doba je přece asi 48 40 hodin. Že? Já vím, ale jestli náhodou oni nebyli nakaženi právě těma tyčinkama, jak se taky traduje v konspiračních teoriích. Ano, o tom se mluví, ale těžko to asi prokážeme. To by se někdo k těm tyčinkám musel dostat. A vyzkoušet to. Že? To jsme zas u těch konspiračních teorií. Ale ten sběr toho genofondu, to je známý, to se přece dělalo v Gruzii a Američani se o to pokoušeli i v Rusku. Že? A přes ten nos je to téměř ideální. Ano, proto taky se nerozvíjelo to ze slin, taky to nechávali pořád těma tyčinkama do toho nosu. No já bych si to do nosu strčit nenechal, abych se vám přiznal. Já bych ani nemohl, já ho mám uší. Já taky, a ani náhodou. Ani náhodou. Poslední taková věc před přestávkou, pane Kolere. To nám toho zase zbylo. No, jak to říkal profesor v té škole, škola základ života. Vysvětlete mi, jak je možný, že se čekalo před tou vlnou, první vlnou toho covidu, když to začalo řádit v Číně, že bude to masakr v Africe. A hlejte, v Africe se žádný masakr neděje. Ej, hele, můj poslední článek. Jak je to možné? Ale přitom se masakrují černoši covidem ve Spojených státech v těch slamech. Tam neexistuje žádná hygiena, nic, na všechny předpisy kašlou. No, v Africe není taky. Já tvrdím, že v Africe jsou pouze dva státy nakažené, nebo v Africe a okolí blízkém. Abych byl přesný, jsou dva těžce napadené státy, a to jsou Izrael a Jihoafrická republika, to znamená státy, kde žije velké množství bělochů. Zatímco na černochy to nefunguje. To je ten můj poslední článek, co vyšel. Ano. Vyšel na Arfě, vyšel u Ivana Davida na Nové republice. To je přesně ono. Já jsem toho názoru, že tam už je vidět, že je to geneticky upravené svinstvo, protože logicky by to mělo v Africe působit daleko tvrději. Ano. Tak jako v Africe ne, a že je tam teplo, a že je tam mladá populace, třesky, plesky, teplo je i v Izraeli, kdo mi nevěří, si tam zajede, a můžu vám říct, že v létě v Paříži je teda vedro pomolek v tom Izraeli, jo, když jsme u toho, to by teda v Paříži taky nesměli mít žádný covid, a můžu vám říct, že v Rusku, s tím jejich vnitrozemským podnebím, no tam je v létě vedro, že byste padli, jo, tam jsou klidně 40. Jo, jak v Arábii. Takže jako představa teplo ne, představa mladé populace. No možná, ale na druhé straně ta mladá populace tam žije v takových podmínkách, kromě těch center měst, kde žijou ti bohatí a vzdělaní, že tam je daleko vyšší pravděpodobnost infekce. A nikdo mi nebude tvrdit, že africké vlády zaujaly tvrdá opatření hygienická. No to jsem zvědav, jak je zaujali někde na vesnici na kraji Kalahári. Ano. Tam možná šviháci chodí s rouškou, ale ne na huby, ale s bederní. Jo. Přesně to jsem taky četl, že přijali ty africké státy výborné podmínky. Ale jo, v hlavním městě určitě, kde žijou ty vzdělané elity, tam ano, to může fungovat, ale na to těch vesnicích, v těch slamech, na kraji těch měst. Přesně tam to je tak. Pane Kolere, to jsou lži, je evidentní, že ten covid je skutečně rasový virus. Rasový virus. Je to tak. Máme 8 hodinu, dáme si 4 hodinky přestávku a už tady jsou takových dotazů, zahltilo by to málem telefon, co už přišlo teď SMSek, takže ve 8:45 se na ně dáme, pane Kolere, do těch otázek, ano?
Tož tedy hej, no. Takže zatím na 4 hodinky si dáme trošičku odpočinku a písniček pár. A máme po přestávce, já volám pana Martina Kollera, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobře. Tak, takže ještě jednou dobrý večer vám přeju. Tak, pane Kollere, máme toho hrozně moc. Jdeme na to. Dobrý večer, vážení pánové. Prosím vás, kolikrát se asi utkali v ostrém bojovém konfliktu slovenské jednotky a armáda Československé první republiky? Děkuji za odpověď. Gruber Bohumír z Brna. Já nevím. Slovenské republiky a Československé republiky, nebo ano, jak to bylo řečeno přesně? Slovenské jednotky a armáda Československé první republiky. Jestli se utkali v ostrém bojovém střetu. Já přemýšlím a myslím, že tam k ostrému střetu nedošlo. Já taky nevím o ničem. Jako nejsem vševěd, ale nic mě nenapadá. Střet na československé hranici si žádný nespomínám. A jediné, co si vzpomínám, je tedy, když náš východní sbor postupoval směrem na východ, tak došlo k poměrně velkým bojům, tedy s Hlinkovou gardou a s pohotovostními útvary a tak dále na Slovensku k tomu došlo. Protože tam byl nasazena, myslím, i 3. pluk pěší, který byl postavený ze Slováků, právě protože proti jim stáli Slováci, pokud se nemýlim. Já co si pamatuju... Ale to jsme v roce 44, ale skutečně k rozdělení republiky došlo v roce 39 a já si nespomínám, že by tam došlo k nějakému boji. Já, jestli pan Bohumír Gruber nemyslel ten střet, když se naše jednotky dostávali přes Karpaty, přes Duklu, tak ale tam byly slovenské jednotky stažené přeci. Ano, tam byly, ale pak došlo k bojům už na území Slovenska, tam k němu opravdu došlo. Takže to bylo jedině svobodová armáda. To je rok 44. 44. Tak jdeme dál. A jinak za první republiky já nevím, že by se Případně možná, že už to teda byl 45. Já bych teda nelhal, protože vlastně slovenské národní povstání končilo na podzim, pak se dostali přes, protože armádní sbor vlastně končil na Moravě svoje tažení v 45. No, takže to byl někde přelom. Řekněme jaro, začátek jara 45 možná. Ale za první republiky se pravidelná československá armáda se slovenskými jednotkami neutkala ani jednou, to nevím proč, že jo? Tak já nevím, možná, že existuje něco, co nevím, taky nejsem vševědoucí. Tak jdeme dál, dobrý den. Co se týká toho Nord Streamu, tak je nutné si položit otázku, co je hlavním úkolem Merkelové, to je dovést co nejvíce Afričanů do Evropy. K tomu je třeba konkurenceschopný průmysl, aby byly peníze na dávky pro migranty a na vysokou úroveň životní úroveň Němců, aby se nebouřili. K tomu potřebují levný ruský plyn, ale otázka, udělá vláda ten mega lockdown, jak o tom mluvil Blatný Jiří? Zeptá. No já si myslím, že Německo už dneska žije pomalu víc ze svých kolonií, Česko, Polsko, Slovensko, Maďarsko, Pobaltí, Chorvatsko, Rumunsko, Bulharsko, případně Itálie do určité míry, to jsou kolonie, ze kterých žije Německo, jako všechny tyto země jsou chudší, ty slovanské vyloženě chudé, aby Němci mohli být bohatí. A tady se žádná průmyslová čtvrtá revoluce nepřipravuje, protože tady se využívají samozřejmě moderní otroci neboli levné pracovní síly. To je první věc. Jestli bude levný nebo nelevný plyn, já bych řekl, že Merkelové je to v zásadě jedno, protože ona poslouchá rozkazy ze Spojených států a já jsem přesvědčený, že oni to chtějí dotáhnout tak daleko, že Rusko to vlastně na svoje náklady dokončí, oni to pak zamítnou s poukazem na to, že se tam nepěkně chovají k Navalnému. Já bych jenom k tomu Navalnému se vrátil. Proč ruská policie sebrala Navalného? Jako kdyby ho chtěli zlikvidovat, zlikvidovali toho Šaška dávno. Oni ho sebrali, protože Navalný je zadlužený v Rusku, kam se podívá. A tam, jako když někdo mafiáni nesplácejí mezi sebou dluhy, tak na to je jediné řešení.
neplatící dlužník je zabit. Ano. A Navalný tam dluží některým bankéřům a údajně dokonce i některým mafiánům, přestože rozkrádal navíc tu sorošovskou pomoc hromadu peněz a ty jsou naštvaní a chtějí ty peníze zpátky. Takže ono by se mohlo stát, že by Navalný přišel o život, ovšem ne od Putina, ale od nějakých kriminálníků anebo bankéřů. Hmm. No a ono by se to pak házelo na Putina, takže Navalný není jaksi ve vazbě proto, že by ho tam chtěli zavraždit, ale proto, aby ho nezavraždili ti, kteří je dlužný. Ano, ochranná vazba. Takzvaná koluzní, pokud se nepletu. Tak a teďka jestli další část, jestli udělá vláda ten mega lockdown, jako to mluvil Blatný. To znamená... No, já bych řekl, že jsou toho schopni, protože musí nějakým způsobem lidi dokopat, aby se nechali naočkovat tím mizerným Pfizerem, aby mohli zlikvidovat víc českých obchodů. Vždyť si vemte, že jaksi šéf lékárnické komory prosadil, že mají být v první linii očkováni všichni lékárníci, jinak jim zavřou lékárny a to je přesně směřováno proti těm vlastně českým lékárnám, kterých má tedy být 80% a ve skutečnosti 80% je lékáren řetězců doktor Max, které patří jednomu oligarchovi a které spolupracují teda všude různě kolem a dostávají většinu toho izoprinosinu, abychom se k tomu vrátili. Já jsem byl před 14 dny se zeptat tady u nás v Praze Michli v lékárně doktor Max, no a tam mě s milým úsměvem řekli, že izoprinosin ani na objednávku. A to si vemte, že oni dostávají z toho izoprinosinu, co se dováží ze Slovenska většinu. Ano, takže všechno to jo, takže pryč. U nich není ani na objednávku přitom, a kam tedy teda ten izoprinosin mizne, když u nich není, oni dostávají většinu. Sem tam ho dostanete mimo Prahu, co já vím, tak ho měla, možná ještě nějaký zbytek má lékárna doktor Max nakladně, jo, třeba. Ale v Praze ho nedostanete vůbec. Praha je patrně určená, aby dostala největší nářez Pfizerem. Tak, příjemná otázka. Dobrý večer, pánové. Dotaz na pana Kollera. Co vás, pane Kollere, srdečně v poslední době nejvíc potěšilo a naopak, co vás nejvíc vytočilo? Jste naši boží bojovníci, Michal z Brna, a je u toho česká vlaječka a palec nahoru. To je velmi příjemné a co se týče, co mě nejvíc vytočilo, no to jsou soukromé věci, to nebudu probírat. Ne, já myslím z politiky samozřejmě. A co mě nejvíc vytočilo, no to byl právě ten izoprinosin, když jsem se dozvěděl, že není, přestože by měl být v těch lékárnách, že se s ním kšeftuje do ciziny. To mě opravdu dopálilo. A kromě toho mě tedy dopálilo to, že nám nějací komisaři nařizují, čím se máme očkovat, že už jsme na tom pomalu hůř než za nacistů. A co vás potěšilo? To nevím. Babiš ještě nezavřeli, Hamáčka taky ne. Nevím, nic mě napadá, nějaký velký potěšení. No, koupil jsem si třeba novou brusku, no. A novou svářečku. Tak to by mě nepotěšilo, já na co, já s tím neumím. já jsem starý vojenský technik a umím ze vším. Jdeme dál. Dobrý večer všem, Milan Stěrlicka. Tak v Itálii padla vláda. Premiér Conte podal demisi, tak jsem zvědav, co bude následovat. Dle mého názoru Itálie bude následovat Řecko. Jak to vidíte vy, pane Kollere? Doufejme. A mohli by rovnou poslat na řecké hranice svoje vojáky. Stejně jako by je tam měla poslat naše republika, aby bojovali proti Turecku. Já se spíš obávám, že Itálie bude následovat Řecko negativním slova smyslu, protože Řecko je tak zadlužené, že prodává své vlastní přístavy a ostrovy. Takže si Itálie... A tak tomu bych klidně věřil, protože Italové si žili za prvé nad poměry a za druhé od té doby, co jsou v Evropské unii, já tam mám známé samozřejmě, tak nadávají na to, že se mají čím dál hůř. Ano. No jistě, protože živí Němce. Je to tak. Je to tak. Jdeme dál. Zdravím do studia. Pane Kollere, co říkáte na další prodloužení nouzového stavu a podmínku KSČM na otevření škol? Bude to vláda akceptovat? Jak hodnotíte aktivity organizace Chcípl pes? Myslíte si, že z jejich revolty vznikne něco většího a přidají se další a budou nějaké výsledky? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše Anna z Jižních Čech.
Já bych byl rád, kdyby pes chcípl ten oficiální, no. Stejně smrtí až dost. To je první věc. Jak dopadne ta organizace, opravdu nevím, rád je podpořím. To je další věc. Co to tam bylo ještě za dotazy, prosím vás, kolem těch psů zdechlých? A jestli z toho vznikne nějaká něco většího a přidají se nějaké další spolky? To je skutečně otázka, ale ta revolta bude nabývat, protože lidi už toho začínají mít dost. A osobně si myslím, že ta podmínka na to otevření, já myslím teda, že KSČ šlo jenom o otevření nižšího stupně škol, teda pokud se nemýlí. No víte, to je zase taková šaškárna. Ono především jde o to, že ty nižší stupně škol, tam jsou ještě ty děti ve věku, kdy ten covid téměř jistě nedostanou. Takže to není žádné umění ani hrdinství. To mně připadá jako některé ty Filipovy populistické výkřiky, když se snaží tu svoji značku firmu zachránit, aby už je lidi úplně neposlali k čertu, když to řeknu na roviny. To je jak s tím zbrojením, s těma 10 miliony na zbrojení, že? Ano. Na to stažení, tak to je taky obrovská komedie babišovská, která má vyznít tak, že hodný Babiš nechtěl vyhazovat peníze na zbraně, které si objednal sám, že jo, v cizině, nebo přes svého ministra Metnara, a chce se tvářit jako dobrák, že ušetří 10 miliard a těch 10 miliard tedy nakonec možná teda zamíří do toho, aby se tady lidi příjemně očkovali Pfizerem jeho kamaráda Gatese, nebo Sorosova kamaráda Gatese, že jo, který tedy vlastně je také šéfem Babiše. No ale komedie je samozřejmě v tom, že na jedné straně tady máme Babiše, který jako s Filipem předvádí ten boj o to, jestli bude nebude těch 10 miliard, a pak vykládá něco o tom, jak tedy záleží na tom, jestli bude zdravý Metnar. Jako Metnar se zase tváří, že vlastně to vybírají v té armádě odborníci, podle toho taky všechno vidíme. A kromě toho je tady ta opozice, která takzvaný demoblok, že těch Sorošovců z pražské Havlérky, podporovaných vedením KSČM, no tak ten bojuje zase proto, aby těch 10 miliard zůstalo. No já si myslím, že to nakonec udělají tak, že těch 10 miliard zůstane, protože ono je to úplně jedno, oni si vypůjčí 10 miliard víc od bankéřů sorošovských, a aby jsme měli co splácet a byli jsme dostatečně zadlužení. Ale hlavně se musíme podívat, co ten úžasný Metnar, nehož zdraví záleží, nakoupil nebo schválil k nákupu. Zastaralé vrtulníky, zbytečné letouny CASA, nákup zemědělských pick-upů místo vojenských terénních vozidel, o 100% předražené raketové protiletadlové přenosné systémy. Tak to je ukázka toho, jak se nakupuje a na co se vyházely peníze. A vemte si, že jako ty vrtulníky už splácíme, ty kasy by se měly splácet. Kolik tedy zůstane peněz na náš domácí český obranný průmysl? Ten by se měl podporovat a ne spát za každou cenu peníze cizákům. Vemte si, že na těch kasách není český podíl vůbec žádný. Na těch vrtulnících není český podíl vůbec žádných. Na těch protiletadlových raketách český podíl žádný. A na těch zemědělských pick-upech patrně si pan Metnar s náčelníkem generálního štábu chtějí otevřít nějaké pomocné zemědělské hospodářství typu kefalinu, fraj, socialistických vepřů, a budou na tom vozit zbytky z jídelny. Če na nic jiného se ty auta nehodí. Jo, tak to, takhle to vypadá a na to se vytvářejí peníze z našeho státního rozpočtu. A pak se divíme, že nejsou dokončené nákupy důležitých věcí, jako jsou radary, nejsou dotažené nákupy vozidel, aby se pořádně obrněných vozidel, aby se dokončila teda řádně přezbrojení útvarů a podobně. Hlavně, že naše armáda, půlka naší armády, teda přesně řečeno 4. brigáda rychlého nasazení, dělá kanonen futr Bundeswehru. To tady bylo naposled za Rakouska, ani tehdy ne. Tak já myslím, že jestli ještě, jestli si myslíte, že z toho něco vznikne, já osobně si myslím, že ta iniciativa Chcípl pes, tak ta je iniciovaná pražskými hospodskými, a ty mají jednu jedinou snahu, a to zrušit ten lockdown. A já se obávám, že jakmile bude zrušený ten lockdown, ať už z jakékoliv příčin, třeba se ten virus ztratí, tak se obávám, že oni už nevědí, co dál. Jo? Já myslím, že se virus nestratí, že se někdo postará, aby se zase navýšil. Jistě, ale ani se nemusí doopravdy navýšit, jenom se začne vykřikovat a vymýšlet čísla v médiích, na Seznamu, a oni to šíří různí lidé všude možně, jako kolik přibylo, kolik ubylo, je to úplně trapný, a nakonec zjistíte, že většina těch lidí ani neví, že ten virus měla.
Tady se jedná o to, že ten Simple Pes, já nevím, jak to nazvat, organizace, spolek, takže prohlásili údajně, že půjdou do voleb. A já si myslím, že... To je blbost, to akorát vyplýtvají vlastenecké přesně hlasy. Přesně tak, je to přesně kravina. To je hovadina první třídy, jako pro boha, jako to jsme přesně u toho, co se nemá dít. Tady zase bude 50 straniček, které všichni neuspějou a bude a ztratí se tím 10-15% hlasů ve volbách, které by mohly být k něčemu v použitelných politických stranách. Naprosto souhlasím, já jsem to chtěl říct taky. Já to nepovažuji za rozumný názor. Proboha, čím méně straníček, tím lépe. Jo, protože to jsou zaprvé ambice lidí, kteří neuspěli a neuspějou. Tady vznikly nově vlastně jenom dvě politické strany. To byla SPD, kterou skutečně vykouzdil teda nějakým zázračným způsobem Tomio Okamura s odřenýma ušima, když to řeknu, co si užil. Jo. A potom Sorošovi Piráti, no, kteří to postavili za Sorošovi peníze, ten spolek, že jo, tak to nebylo žádné umění. Jo, a jinak tady už žádná další politická strana nevznikne úspěšná. Podívejte se, jak dopadá Trikolora, to je hrůza. A nebo Minář. A tak Minář, to je... Ten taky měl ambice a teďka už... To je všecko o ničem. Tady žádné nové strany už nevzniknou. Nevzniknou, ano, přesně tak. Nevzniknou žádné nové strany, které... Tím to končí. Já bych to řekl, pane Kolore, tak nevznikne žádná nová strana, která by měla šanci na úspěch. Tak. Oni maximálně seberou vlastenecké hlasy asi a vydělají na tom Sorošovci. Přesně já jsem tak. Stejně toho názoru, že některé ty pidi straničky platí Sorošovci jenom proto, aby brali hlasy vlasteneckým stranám. Naprostý souhlas, já si to myslím taky. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Bydlím 10 km od Polska. Groprinosin, jinak izoprinosin, volně prodejný za 60 zlatých, nebo no, zlotých, ano. Zlotých. Ať si páni doktoři strčí recept, víte kam. Stejně si ho celý zaplatíte. Ale oni jsou ale zavřený hranice poměrně. Tam je dneska problém. My jsme to testovali, jak je to s možností z Polska, protože hlavně totiž ono je ještě daleko horší situace na Slovensku než u nás. Tam se nedá sehnat vůbec. Hmm. Co já se mám informace. A přitom na Slovensku vyrábí. Ano, ano, vyrábí. A on se vozí k nám. A tady zůstane něco a odsud se s tím kšeftuje na západ. To je prostě svinstvo. Jo? A v Polsku by se dal nakoupit, ale jsou tam, pokud já teda vím, aktuálně dost zašpérované hranice. No? To je zásadní problém. A za druhé údajně teda ten nový izoprinosin polský se jmenuje Neosin. Ano, Neosin Forte. No, takže ano, když se do toho Polska dostanete, paráda, nebo když vám ho někdo nějak z toho Polska dopraví, neváhejte. Včera říkal jeden náš posluchač, že se to dá objednat a dojde to přes internet. Paráda. Je tam nějaký, říkal dokonce, jak se to udělá a už to lidi mu děkovali, protože to udělali, dostali ho. Jinak paní... Ještě, to zase ubude Pfizerů. Ano, ano. Jinak paní Monika... Říká, že si ten lék stejně zaplatíme a nepotřebujeme recept, že to je jenom šmírování státu a jinak nám radí, aby doplňovali lidi ve velkým vitamin D3, C-čko, tedy... Selen a zinek. Ano, mangan a zinek. Selen a zinek. Tak. Jo. Ano, to je pravda, já se tím živím už od jara. Já ty vitaminy pojídám od té doby, co jsem překonal COVID, taky radši. No vidíte, jak je z vás mlsou. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, musím vás opravit, doktor Max nejsou Němci, ale majitel je slovenský zloděj firma Penta, píše ano. Marek od Pardubic. Vždyť jsem to ale říkal. Vy jste neřekl. Já jsem neuved Pentu, jo, musím říct, ale já jsem uved, abych se s nima nemusel pak někde otravovat, že jsem se jich dotkl, ale já jsem říkal, že to patří prostě tomu řetězci a tomu oligarchovi. Já myslím, že to patří Němcům, vidíte, tak jsem ne, se ne, poučil. Ne, Max je místní. Takže děkuju za informaci. Tak já se, není se co divit, protože většina těch řetězců patří Němcům, že jo? Takže jsem ale si říkal... Ale jako celkem to, já bych to jako neviděl jako velký problém, když nakonec ten izoprinosin vyráběný v zemi slovenského vlastníka dovážený k nám končí někde v Německu.
Je to blázinec v tom světě. Dobrý večer, pánové. Zemřel, teď mi došla SMS-ka. No. Zemřel první důchodce, který dostal Pfizer na Slovensku. Je mu 78 let. No. A je to tady, pokračujeme to tady. V reklamě na Pfizer. Ano, ano. Takže to nebude jenom ve světě umírat důchodci. Ne, to nebude jenom ve světě. Bude i tady, přesně tak. No já když jsem vám viděl v nějaký video z nějakého domova důchodců, jak tam přivezli babičku, tý snad bylo přes 90, chodinka už byla úplně mimo, na vozejku ji přivezli v roušce ještě, jo, a jak ty zdravotníci v těch skafandrech tam cpali ten jed do žíly nebo do ramene, do ramene, tak jsem si říkal, Ježíši Maria, teď ta babička, když musí podepisovat ten revers, tak ani neví, co podepisuje. To je já bych jenom doplnil, soufalý. Že to jsme, řeknu to velmi hrubě, ale my jsme skutečně v tom německém eurokoncentráku, který pracuje pro Sorošovce, akorát ty plynové komory nám nahrazuje Pfizer. Pfizer, přesně tak. Sice jsem to trochu přitáhl za vlasy, ale skutečně se obávám, že ten Pfizer nadělá velmi mnoho zla. Jako všude ve světě. Ano. Tak další. Dobrý večer, pánové. Mám pocit, že občanům České republiky dochází trpělivost s neustálým a bezdůvodním napadáním Ruské federace pro bruselsko-americkému pseudovlastenci. Začínám věřit, že výsledek podzimních voleb může být ještě zajímavý. Velice děkuji za váš názor, píše Petr Spoděbrat. Obávám se, že Petr Spoděbrat je velký optimista. Ano, ano. Vzpomněl bych na film o tom dědictví, jak tam se mluvilo o optimistech, kterých jsou plné hřbitovy. Ale faktem je, že lidé sice mohou být naštvaní, ale řekl bych, že zvláště mladá generace je tak vyblblá mediální reklamou a změněnými učebními osnovami, že už jsou úplně zpitomělí a pomalu si myslí, že druhou světovou válku jsme bojovali my po boku Němců proti Rusům. A že to vyprovokovali Rusové. Nepříjemný pocit, že blbost v této zemi neuvěřitelně kvete. Jako mluvil jsem s několika známými vysokoškolskými profesory, vesměs teda mojí a starší generace, a všichni se shodovali na tom, že národ neuvěřitelně zhloupnul. Vidím to teda velmi špatně a to, že se lidem to může nelíbit, je naprosto logické, protože ta válečná štvanice, nedávno se opět předvedl známý slouha cizáků, senátor Fischer, který taky jeden z těch, kteří naštěstí neuspěli a bohdá neuspějou v tahanici o místo na hradě prezidentské, že by se vykládal, že by jsme měli vypovědět smlouvu o přátelství s Ruskem, nevím proč. To by spíš mělo Rusko vypovědět nám, protože my se chováme jako prasata. Rusové nám zatím nic špatného neudělali. My akorát na ně vymýšlíme hovadiny typu Novičoku, Pfizeru, různé pomluvy, urážky, chováme se doslova jako prasata. A vypovídáme diplomaty. No, a to taky. Jinak, co se týče tohohle toho dotazu, tak já z toho mám obavy z jednoho prostého důvodu, protože my máme počítačový systém stejné firmy, jako měly americké volby. No, tak o tom ale se už mluvilo, že byly naše volby už ty poslední, že o senátní, že byly cinknuté. Takže dokonce se mluvilo o konkrétních místech a konkrétních případech, kde došlo k volebním podvodům, údajně tedy v prospěch Pirátů. Ano, ale ono to už nebylo jenom v senátních volbách, ale ono to bylo i v těch sněmovních volbách v roce 2017. Já mám taky takové informace, a dokonce se tam připsalo údajně Pirátům 3%. V zásadě by mě to neudivilo, to bylo by to, helejte, je to Sorošovina v Americe nebo Sorošovina u tady, nás? Je to furt stejný. Já bych řekl, že my jsme na tom horší než ty Americe, tam aspoň nějakých dobrých 50% lidí podporovalo Trumpa a podporovalo možná i 50% politiků. Tady, když se rozhlédnete po našem parlamentu a senátu, tak tady najdete 85% sorošovských slovů. Ano. Je to tak, anebo poseru, kteří s těmi slouhy jsou. Oni říkají v soukromí třeba něco jiného, ale jakmile je to tak oficiálně. To jsou nízké charaktery, to jsme u toho křupanství, o kterém jsem mluvil, přesně. Jak mě to říkali ty pracovnice v televize, co je to za lidi, no tak jako co můžete od těchto lidí chtít. Je to tak.
Další SMSka. Dobrý večer, pánové, kapale a kolere. Dnes nemám otázku. A jen smekám před vámi. Opět rekord na YouTube a první hodině byl pan Martin dnes opravdu dechberoucí. Díky za top analýzy a hezký večer přeje Bohdan ze Slezska. A je tady tři řádky smajlíků, vlajek, palců nahoru. A tož tedy zdravíme Šlonzáky. Šlonzáky, ano. Děkujeme. Konec konců jsem absolvoval vojenské gymnázium Jana Žižky v Opavě, že? Tak to já ne. Ale to tam je vlastně téměř na Šlonzácku. Tak tady další, pane kapale, majitel hotelu v Teplicích Petr Benda kandidoval před 8 lety v krajských volbách v Ústeckém kraji za DSSS Tomáše Vandase na 28. místě. Dokonce daroval dělnické straně sponzorský dar 1 milion korun na kampaň. Zeptejte se na to pana Vandase. V minulém roce kandidoval Benda jako lídr za ČSSD v Ústeckém kraji po rozkolu krajské organizace ČSSD. S pozdravem, Petr. Petře, díky, až tady bude Tomáš Vandas, tak mi to připomeňte, protože do té doby, a ten tady bude až někdy v polovině února, tak já na to zapomenu, ale já bych se ho na to zeptal. Samozřejmě, takže připomeňte mi to, díky. Krásný to sociální demokrat. Ano. Řekl bych téměř vzorový. Takže on neuspěl, no, tak se zkoušel uspět v ČSSD, no to si vybral tu Ale jako stranu. Já jsem si všiml, že když já jsem pak odešel z ČSSD, tak oni tam skutečně nabírali kde koho. Dokonce mě tam jeden kamarád, který také odešel z ČSSD, ten mě popisoval, že tam narychlo přijali nějaké dva lidi z TOP 09 a ty se pak přesunuli do ministerstva zahraničí ovládané za Zaorálkem. Takže tady vidíte, jak to vede ČSSD na vlastní lidi kašlou a podporují lidi z TOPky. TOPky, no jas. A chtějí nám tady něco vykládat, komedianti. Tak teď tady zdravím, právě teď běžela na televizi Polsat reklama na Groprinosin Milan Pavel píše. Tak no jo, no, Poláci jsou natolik rozumní, že se starají o vlastní lidi. To je totéž jako Izraelci, anebo Rusové. Akorát naši politici se starají o cizí zájmy. Je to proto tak. Říkám, my nemáme ministerstvo zahraničních věcí, ale zahraničních zájmů, řízené kým jiným, socialistickou levou rukou místo držícího Babiše. Tak další SMSka nám píše Jitka z východních Čech. Informací, že se dozvěděla během našeho pořadu, že v Itálii padla vláda. Ono se to dalo čekat, protože už předtím byly vyměněny nebo byly odvolány dvě ministryně zemědělství a vnitra. Přičemž, tam byli sami odborníci. No právě, přičemž ta ministryně zemědělcí, prosím vás, tak to byla žena, která, nevím, za kterou stranu byla, určitě nebyla za Légu, ale to byla žena, která se živila jako uklízečka. A pak byla ministryně zemědělství. Ale no, nevím, jestli to není kec. Podívejte na některé ty vedoucí v Evropské unii, kdy to vychází na stejno. Martin Schulz nemá ani střední školu, že jo? Málem vlastně, se stal... No, ale tak dobře, jako třeba, jako já znám lidi, co nemají střední školu, ale jsou inteligentní, a on nebyl ani inteligentní. Ano, nebyl. A naopak se tam podíváme na přehlídku blbců vyzdobených tituly. Já jsem s hrůzou zjistil, že pomalu nejlépe se dá dneska mluvit s učni technických oborů. Ano, to jsou lidi, kteří opravdu ti mladí... Mají na krku praxi, to se nedá okecat. Přesně tak, přesně tak. Tak máme tady telefon. Tak vemu telefon. Dobrý večer. Já vás neslyším, pane Bucký. Už neslyšíte, já podvíš taky nevětím. Tak, povídejte. Jo, přeju dobrý večer, pochopitelně Martinu Kolérovi. Dobrý večer. Taky zdravím. A teď jsem zrovna překokoval Maniče Filoni do Itálie, tak potvrdila, že Conte opravdu podal tu demisi. Ale říkala mě, že by padla jako vláda, tomu jako nevěří, že zítra bude mít jednání
a že věřím spíš tomu, že udělají zase slepenec z Conteho jako, jako vlády, akorát s tím, že tam už nebude ten Conte, jako jo. Ale jinak další podrobné informace, že mě zítra pošle. A pošle další, jako jo. A jinak jako otázku taky nemám, protože pan Martin Koller řekl všechno úplně jako vždycky perfektně, jo, a já chci akorát ho pozdravit, protože minulý pořad, který tam měl na Svobodném rádiu, tak jsem se nemohl ani dovolat, že bylo opravdu hodně, takže mu chci popřát taky do nového roku hodně štěstí a zdravíčka a hlavně, ať si uvěte brusky, kterou si koupil novou. A jinak jako hezký večer vám všem ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia. Tak se opatrujte. Jo, a ještě jsem chtěl ještě jenom takovou připomínku. Vy jste tam mluvili o tím, že zemře důchodce na Slovensku po vakcinaci a teď jsem před chvilkou četl, že dokonce stařenka v Anglii zemřela po pár dnech vakcinace taky. Tam jich zemřelo víc. No. Ano, jasně. Ale dneska, že nějaká stařenka vypadala hodně staře, jo, takže takže těch informací pochopitelně o těch úmrtí budeme slychávat ty poslední dobou dost často. Nebojte, oni nám to na Seznamu vysvětlí, že to tak vůbec nebylo. No, a nebo nám o tom ani nenapíšou. Jasný. Tak jo, pane Budský, díky moc za informaci. Ano, takže si popřejme s panem Budským, abych to tak řekl, pevné zdraví do roku 2021 bez covidu a bez Pfizeru. Ano, bez Pfizeru. Ano, zcela správně, pane Kuere, zcela správně, protože já taky si nenechám ani tu tyčinku, ani ten hnoj do sebe písnout, taky, v žádném případě. Tak jo, dobrou. Dobrou, nashledem. Tak další, že tady mám adresu http://med.bratislava.com/koupit/stromek/tol/bez předpisu. Takže tam se to dá na tohleté adrese prej koupit nějaký ten lék na covid bez předpisu. Takže to mi někdo poslal tady jenom takový odkaz. Tak. Tím lépe. Dobrý večer všem. Přeji zpěvek k zákonu o potravinách. Ach, člen mojí rodiny, který 40 roků je pevně stát se zemědělstvím, soběstačnost negoval se znalostí problematiky vlastnictví zemědělské půdy. Ta je z velké části majetkem cizinců a ti rozhodně nedovolí konkurenci proti vlastním zájmům. To uniklo iniciátorům tohoto zákona. Měly se napřed provést inventarizace půdy českých vlastníků a potom provést změny. Byla jsem v údivu z tohoto zjištění. Peníze mají mocné kouzlo, píše paní Jana. Paní Jano, pokud já mám informace z Českého statistického úřadu nebo ústavu, tak Agrofert vlastní jenom 2,7% zemědělské půdy a v české půdě potom zahraniční vlastníci vlastní okolo 12% a celý ten zbytek je ve vlastnictví českých rukou, buď českého státu, anebo českých rukou. Takže nevím, co tady to, takhle to je na tom statistickém úřadu a z toho vycházela SPD, když chtělo zachránit české zemědělce, aby nemuseli pěstovat jedovatou tu... Odpad. Ne, to žlutý, jak se to jmenuje, řepku. Jo, to taky ano. Takže, pane Kolere, co vy na to, že tady jsou takovéhle, ten člověk zřejmě nemá tyhle ty údaje a zná tam jenom ve okolí něco, nevím. Ale tak jako těžko říct, já jsem neviděl žádnou z těch statistik, předpokládám, že když máte informace statistického úřadu, já teda nevím, jako když se podívám po okolí, třeba jak já jezdím na chalupu nebo tak, tam celkem cizákům taky nic nepatří. Tam nějaký Rus se pokoušel pěstovat dobytek a zkrachoval. Jo, takže to nakonec odkoupil jeden místní člověk, celý ten statek. Jinak takže já tohle tu...
já jako ten, a kromě toho Agrofert se nedá říct, že je úplně cizí, jako patří to Babišovi, ale dělají tam naši lidi a já si myslím, že Babiš, až bude odsud utíkat, tak ho ještě rád prodá. Třeba i za zbytkovou cenu těm současným pracovníkům nebo státu. Já jsem o tom se dověděl právě od Okamury, od SPD, protože oni si to zjišťovali, než teda ten zákon vůbec začali připravovat, protože takovýhle zákon musí být paragrafovan v znění, dá to hodně práce, i to víte. Takže ano, já jsem dělal na pár zákonů. No právě, já vím. Takže by tam určitě nedělali zákon, kdyby většinu zemědělské půdy vlastnili cizáci. Ne, to by jsme byli v Polsku, tam vlastní hromadu zemědělské půdy třeba Holanděni. Takže zajímavé je, že na naší republiku je tlak, aby jsme snižovali počet hovězího dobytka a Holanděni, kteří mají snad méně obyvatel než my, tak ty ho pěstují 10x tolik, co my a na ně nikdo netlačí. Na ně ano, přesně tak a přesto... Takže ať je Německá Evropská unie. Ano. A hlavně hodně daleko od nás. No, jenomže... Já to s tím nevidím dobře. Víte, já jsem čet, pane Kollere, dneska právě v reakci na ten zákon o tom zvýšení soběstačnosti potravinové a tam psala nějaká mladá dáma, já nevím, jestli to byla dáma, ale psala v ženském rodě, že všichni jsou podvodníci, jenom piráti to s námi myslí dobře, no, protože nejsou starý, nejsou spjati s minulým režimem, jsou to mladí vzdělaní lidé a no, jenom piráti nás zachrání. No co si o tyhle a takové... A čím nás zachrání, proboha? No, lid, to je strana, která umí akorát prošustrovat cizí peníze. No, oni třeba říkají, zachrání asi tuhle tu mladou dámu, protože oni říkají, že je nemorální... Zabíjnou jich místo v neziskovce. No, ne, ale že je nemravné, že nechceme tady chudáky migranty, kterým jde o život, takže bychom je měli přijímat a dokonce do rodin. Bude mít ano, možnost. Ano, té mladé dámě. Ano, může si a je celou vzít. Partu, ať se užije. A já bych ještě poradil... Já neumím do těch diskuzí psát, jo, takže já bych se to tam dostanu. Já bych tím nestrácel čas, to je zbytečný. Aby to je asi šla... stejný, jako kdybyste zdiskutoval s příslušníky SA neboli Sorošova Antifa a bavil se s nimi normálním způsobem. To je ztráta času, to jsou lidé, kteří jsou indoktrinovaní a už nepřemýšlejí mozkem, pouze omílejí některé ideologické floskule a hesla a tím začínají a končí. Já bych ji vůbec neargumentoval nějaký, to nemá smysl, to vím, ale já bych ji řekl, běžte si odpoledne na Staroměstský náměstí nebo na Můstek a tam si můžete vybrat podle libosti z těchhletěch obohacovačů plnými hrstmi. Jo, helejte, ono navíc, jako když se pak do těch diskuzí dostanete, já mám jednoho kamaráda, to je genius v oblasti umělé inteligence, ten občas pro legraci se do toho zapojuje, jednou se dostal do takové antisemitské diskuze a on to ukončil jediným dotazem, a co máte proti nám židům, a najednou bylo ticho, oni se nezmohli na jedinou rozumnou odpověď. Ano. Tak, mám tady další dotaz. Dobrý večer. Ti, kdo si myslí, že se dá bojovat proti Sorošovi tak, že nakazí své rodiče, prarodiče, staré a rizikovou skupinu, považuji za Calhounův experiment, uvedený v praxi. Ale pokud dojde k revoltě, půjde proti Pfizeru, Moderně, vyloučení ruské a čínské vakcíny a nenaplněných lékárnách léky na bázi izoprinu. Tam to má smysl. Zdravím, Petr z Dětkase. Takže pokud dojde k revoltě, ta revolta půjde právě proti tomu Pfizeru, Moderně a tím, že vyloučili ruskou a čínskou vakcínu. Mimochodem, já jsem dneska četl názor ruského vakcinologa, že ukazoval tam a říkal, jak je složená ta ruská, ta čínská vakcína a ona prý je výborná. Ale oni mají výborná. Číni ty vakcíny tři, bacha na tom. Ano, ano, já tam mluvil o jedné, no. Ten, já nevím, jak se to jmenovalo, Sinopharm. No. To je ta nejstarší, Sinopharm. A říkal, že jako, že má
na rozdíl od Pfizeru, takže má opravdu asi 80% účinnosti, přičem ty novější mají až 95%. A nemá to, hlavně se neútočí na lidský genom. No jistě, to je klasicky dělaná vakcína, ano, ten Sinopharm. Ano, ano, ano. Takže takhle to tam bylo právě v tom uvedeno. Já tomu nerozumím, nejsem vakcinolog ani virolog, ale je mi, pane Kollere, je mi podivné, proč to je z politických důvodů, a to jsme takový při zdi sráči, že nás nechají tím covidem opravdu ničit a nevemou tu vakcínu z toho Ruska, ten Sputnik, anebo z té Číny. A tak ten Sputnik přece ruská vláda nabídla, že tu technologii dodá komukoliv. Ano, technologii. Ano, takže to už jsme mohli být dávno, dávno podstatně dál. No, tak teďko tady prosazujeme Pfizer, oni ho ani nemají, protože oni totiž někde s nimi pozastavili očkování v hrůze, co to dělalo s lidma, ano, že? Ano, ano. Myslím, že v Dánsku. Jo, takže výsledek je přesně takový, jaký je. A skutečně my máme ideologické očkování, jo? To znamená, že oni nás radši naočkují případně i peritem, než aby nám dali slušnou vakcínu z Ruska. No? Tak potom jsme se skutečně dostali někam na úroveň třetí říše, kde nám někdo z ciziny nařizuje, čím se máme očkovat, a zakazuje nám, aby jsme se očkovali tím nejlepším, které je navíc levnější. A navíc, podle prohlášení SÚKL, tak tady nemá ta ruská vakcína a čínské vakcíny, Rusové taky mají několik těch vakcín, tak tady nemá nemá tady povolení k prodeji, nemá, není to jako vyzkoušené a tak dále, neprošlo to žádným schvalovacím systémem. Doprčíce, Pfizer taky ne, přesně tak. Tady vidíme, vy jste to řekl správně, pane Kollere, jako třetí říše. Tam Führer něco řekl, a to se, o tom se nediskutovalo, jo? Oni to s námi dělají tady. Máte Pfizer, držte hubu a krok a nechte si do sebe píchat nějaký jedy a uvidíte, co to s váma udělá. Buď to přežijete, budete koukat, anebo si to užijete za nějakých pár let, jo? Jenom. Přesně tak, tam prostě ten problém, takhle, tady je třeba vycházet z jednoho faktu. Pokud se nemýlím, tak lidské buňky v celém těle se vymění všechny za 28 dnů, jsem slyšel. Taky jsem slyšel. No a to znamená, že se vám to vlastně obnoví v průběhu těch dvou vakcinací tím Pfizerem a vy dostanete na tom nosiči něco, co je skutečně schopné vám ovlivnit tu šroubovici. Ano. A jak říkám, a to jsme přesně u toho, že skutečně i ten COVID, v kterém údajně se vyskytují i něco ze SARSu a něco i z HIV, že jsou skutečně vytvořeny tak, aby se dostávaly na lidský genom a společně s tím Pfizerem by ho měli ovlivňovat. Já říkám, prodávám, jak jsem nakoupil. Jo, nejsem odborník. Tak mi to bylo vysvětleno. A hlavně, oni udělají z lidí, kteří říkají pravdu, dezinformátory. Paní doktorka Peková tady u mě v rádiu řekla, že na jaře, že ten virus do podzima zmutuje a nebude nebezpečný. A oni řekli, no a podívejte se, přišla druhá vlna. Není tomu tak. To není, to je ten virus, ten jarní, to je jiný tenhle ten. A teď tady, jak předpovídal Gates, že přijde leden, březen, třetí vlna, no to je ten třetí typ, dneska tomu říkají jihoafrický a anglický. No jo, já to říkám stále, no, že to, ten virus se ani tak nešíří samovolně, jakože se šíří tím, že ho někdo podporuje, to šíření. No, jsme no. Zase u toho, jak jsem tady kdysi říkal, že začínám věřit na chemtrails. Já taky. Já teda na ně věřím, protože to vidím tady nad náma, to lítá hodně. No, ale skutečně tomu začínám věřit a nelíbí se mi to, protože to rozšíření je strašlivě rychlé, přestože se nesmírně omezil jakýkoliv transport. No. A za druhý, jestli říkají, že ten virus je nakažlivější, a pro boha, jak může být nakažlivější? Vždyť je to respirační choroba. Já to by nevím. Museli ten virus naučit, aby skákal. Oni říkají, že ta virulence je u těch virů. Některé jsou méně agresivní, jiný více agresivní, takže já nevím, asi tenhle ten je nějaký rychlejší a dravější. Nevím. No ale virus se nepohybuje.
Já vím, že se nepohybuje, ale rozmnožováním, myslím, já tím napadáním. No, dejme tomu, ale mně to připadá, že je to nějaké až moc podezřelé, protože většina virů obvykle pokračuje tím, že slábne. Ano, ale tohle to jsou úplně nově vytvořené viry. Tady se obávám, že skutečně ta realita je taková, že to bylo uměle vytvořené v rámci tehdy toho připravovaného boje mezi Spojenými státy a Čínou. A v rámci toho, co... rasový virus. V rámci toho, co říkají ti bankéři, té zlaté miliardě, depopulace no, země. No jistě, zbavit se hlavně Bělochů, kteří ano. se dostali civilizačně nejdál. Přitom já zdůrazňuji, že za Bělochy považuji obyvatele od Misu Cabo de Tormentoso v Portugalsku až po japonské ostrovy. A hlavně jim vadí Slovani. No a tak ti samozřejmě, protože se tady dlouhodobě brání německé agresi. Ano. Úspěšně. K tomu není co dodat. Úspěšně, ano, a Rusko nejvíc, že jo? Ano. Takže to je pro ně obrovský problém, oni potřebují otroky a otroci jsou spurní, no tak proto se nabírá údajně těmi tyčinkami z těch nosů základ pro to, aby se mohly tvořit další genetické sviňárny. Přesně. Přímo specializované, už nejenom podle ras, ale podle etnik. Podle etnik. Ale jak říkám, je to... To konspirační teorie, nemůžu položit to na papír, takhle jsem slyšel, tak prodávám. Já jsem to slyšel taky, a četl se to, nevím, jestli je úplně na závěr. Slyšel jsem velice zajímavý názor. To, co před 5-6 lety byla čirá konspirační teorie, tak za ten čas do dneška se ukázalo, že se to stalo skutečností. Takže otázka nezní, je to nesmyslná konspirační teorie, ale otázka zní, kdy se změní ve fakta. No ano, to jsme přesně u toho, co já říkám o té třetí světové válce. Ano, už říkáte. Není důležité, jak, ale kdy. Kdy. Já se jenom modlím jako ateista, nebo jako nevěřící, k tomu, aby to přišlo, až tady už nebudu. Nechtěl bych to zažít. Jedni, že byste sedal k satanistům, nadrchal si narůst na hlavě dredy a chodil do pražského podzemí si hrát na satana. Tak to určitě ne. To určitě ne. Pane Kohere, díky za povídání, zase jsme tady měli hodně lidí, zase to bylo moc pěkný, takže já vám přeju, aby se vám opravdu s tou bruskou a svářečkou pracovalo dobře a aby vás na vás neskočil tenhle ten zatrácepenej koronáč. No, aby jsme tohleto šílenství, který zavládlo svět, přežili ve zdraví. No, uvidíme. Musíme hlavně pro to něco dělat. Být zalezlej doma, mít plný kalhoty a nechat se nakonec napíchat Pfizerem, to je přesně cesta do otroctví. To už je jenom ten poslední stupeň toho otroctví. Takže každopádně u nás nehrozí, že bychom hodně zdraví bez covidu a bez Pfizeru. Těšilo mě jako vždy. Taky, pane Kolén, dobrou noc. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Kolerem. Děkuju mu ještě jednou. A já teď předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a potom už dobrou noc.